kapitola sčítání 9 plus, odčítání 11 minus, strana 4, cvičení 4, přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. Radka přečetla jedenáct stránek z učebnice. Milan přečetl o pět stránek méně. Kolik stránek přečetl Milan? Zajímá nás nejdříve Radka, abychom to potom mohli vypočítat. Tak Radka, najdu si důležitou informaci. Radka přečetla jedenáct stránek. Zapíši a mám to taky graficky znázornit. Tak, jedenáct. To je jedno, jedno políčko za desítkou. Teď si vezmu pravítko. Tak, připravím si ho pěkně pod tu čáru a narysuji podle pravítka přímo čáru, která bude mít jedenáct. Políček dlouhá jedenáct. Výborně. Já si to tady ještě naznačím. 11. Zapíšu. Tak. Jenže tohle víme. Ale my máme zjistit toho Milana. A o Milanovi víme, že přečetl o pět stránek méně. A to opět méně je velice důležité. To musím napsat celé. O pět méně méně háček. Co to znamená o méně? To znamená, že musím ubírat, odčítat, mínus, a když je to opět méně, musím ubírat pět. Tak, vezmu si zase pravítko, ale počkat, počkat, ještě nevím, kam to mám dát. Takže opět méně. O jednu, o dvě, o tři, o čtyři, opět méně. Sem. Tak, teď si můžu vzít pravítko. Tak. A tohle znázorněno přímou čárou přečetl Milan. Kolik to je? Vypočítáme. Tak, 11. Zase si musím vzít tušku. Jedenáct mínus pět, protože ten Milan přečetl opět méně, rovná se 1, 2, 3, 4, 5, 6, ano. Rovná se 6. Bez 1, 10 a bez 4, 6. Výborně. Tak, mohu jít na odpověď, ale nejdřív se podívám na otázku, kolik stránek přečetl Milan. Takže odpověď bude Milan přečetl, a tady jsme vypočítali 6 stránek. Začnu psát Milan. Na začátku velké písmeno a taky je to jméno. M a jaké I? Teďka. Tady se podívám. Ve slově Milan se píše měkké I. Není to ve výjmenovaných slovech. Milan. Nezapomenu na třečku. Přečetl. Další slovo přečetl. P. Pře. Če. To tak, pře, přečetl, kolik jsme vypočítali? Šest. Šest i číslice je k druhé pomocné lince. Šest čeho? Stránek. Tak, s, t, strá, Tak, to by bylo stranek stránek. Na konci věty napíšeme tečku. Huh, není to lehké taková slovní úloha. Zkuste to napsat, zkuste to vypočítat, možná, že to napíšete lépe než já. Držím vám palce.